Dámy a pánové, vítejte u dalšího zápasu. Tentokrát se nám už tady rozjíždí ve velkém první kolo, ve kterém je na tom teďka v tuto chvíli lépe americký tým Cloud9, který samozřejmě vyzve Navi, kterým doufujeme tak nějak všichni aj trošičku fandíme kvůli Guardianovi. Před tímhle zápasem jsme mohli vidět krásný takový minifilmeček, ve kterém se právě Guardian tak nějak představil světu, který by ho teďka v tuhle chvíli ještě neznali. Já myslím, že ten filmeček byl velice pěkně zvládnutý. Krásně nám představil jak sám sebe, tak samozřejmě také tak nějak ukázal to svoje patriotské srdce, to znamená, že samozřejmě pochází ze Slovenska a chtěl by tak nějak Slovensko, co se týče CS komunity, zviditelnit. To znamená, že nechce pouze sám být hráčem ze Slovenska, ale chtěl by tak nějak také další naděje, jako tomu bylo třeba u Styka, prostě zviditelnit a poslat na světovou scénu. Každopádně my tady máme druhé kolo, ve kterém samozřejmě uvidíme lepší nákup ze strany Cloud9, který začínají prvních 15 kol na CT mapě. Máme úplně stejnou mapu, jako tomu bylo minule, to znamená Train. Každopádně dva jiné soupeře a uvidíme, jestli tentokrát zase vyhraje ten tým, který je tak nějak v tuto chvíli nazývaný jako legendární proti Challengeru, kterým je v tuto chvíli tedy Cloud9. Každopádně uvidíme Shroud v tuto chvíli i s M4, což by měla být teďka v tuto chvíli opravdu silná zbraň. Na druhé straně Guardian v tuto chvíli už není mezi námi. Máme tam zbytek 4 teků a my tedy uvidíme, jestli se jim ještě něco málo podaří. Já se těším, jak na mapě Train se předvede právě tady ten náš oblíbený tým se slovenským ostrostřelcem, jak už tady Lelek říkal, moc pěkně zpracované video. Díky tomu doufejme, že i nabere Styko ten správný směr a myslím si, že to je pro ně velká čest, že má právě kamaráda a takového velkého pomocníka v Guardianovi, protože si myslím, že Styko má opravdu velký talent a velký potenciál na to jít právě v Guardianových šlépích. Nicméně Guardian se teď musí soustředit hlavně na svůj tým, teď alespoň jako poradce, protože už není v tomto kole. 4v5 teda situace, no a Cloud9 začali celkem zvostra, teď Flamey alespoň s Tekem si připsal jeden frak, ale to bude asi pro Navi v tomto kole vše, jestli ještě něco nevymyslí Edward. A po dlouhé době, na rozdíl od minulého duelu a mapy, kdy jsme viděli, že kdo většinou vyhrál pistole, tak pak tak prohrál to druhé kolo, tak konečně bychom uviděli takovou tu staroučebnicovou hru v Counter-Strike, že když vyhráte první pistolové kolo, tak potom byste měli vyhrávat 3-0. Dejme tomu, že tak by to jakoby mělo být, vypadá ale... Vypadá to, že tomu tak opravdu tentokrát bude, protože když si všimneš, tak v tuto chvíli, díky tomu, že Navi ani nepoložili bombu z jednou z prvních dvou kol, tak v tuto chvíli nemůžou nic velkého kupovat. Vidíme tam hnedka tři gloky, dva z hráčů, Edward a Flamey si koupili sice P250 a Flamey dokonce koupili nějaký ten smoke, nakonec hází P250 právě Guardianovi, který není ostrostřelec pouze samozřejmě s VIPem, ale umí to také s dalšími zbraněmi a tentokrát tedy uvidíme, jestli tady toto hozená P250 bude tím, co pomůže Navi získat minimálně nějaký ten kill, protože samozřejmě proti zbraním to bude opravdu obtížné, ale rozhodně minimálně tak nějak trošičku narušit ekonomiku Cloud9 by to v tomhle třetím kole určitě chtělo. Mm-hmm. Teď vidíme, že bomba nám tam čeká. A tři hráči na Ačku, samozřejmě obránců, dva na Bčku a jak tohle vymyslí hráči týmu Navi, na to jsem zvědav. Pokud by se jim podařil nějaký open frag, bylo by to super, ale vypadá to, že Cloud9 si to budou chtít pohlídat, jak jsme viděli a i vy možná na obrazovkách, tak Cloud9 samozřejmě hrdě budou reprezentovat svoji domácí vlast a mají tam vlajky a chcou se ukázat poprvé na majoru v Americe. Samozřejmě je to pro ně velká možnost. Cloud9 taky dlouho čekají na nějaký pěkný výsledek. Je to tým, který nehrál dlouhou dobu nic extra. Tady tenhle postup na major je víceméně poslední nejlepší vlastně jejich výsledek. Došlo tam k nějaké výměně, právě přišel Stewie 2K. A zatím jim to šlape, tady tohle kolo si pohlídali bez nějakých sebe menších problémů, tam ani nebylo potřeba se k tomu nějak vracet, no a tak teď teda jsem zvědav, jak to dopadne. Kolo a co mě ne úplně překvapuje kvůli ekonomické situaci, tak Guardian bohužel v tuto chvíli ten drží VIP, které bychom v jeho podání určitě chtěli vidět. Je pravda, že na trénu toho VIPa neužije zase tolik, jako třeba buď to bylo na Dustu nebo na Infernu, ale rozhodně Guardian není pouze hráč, který to umí s VIPem, umí to také s AKčkem, které v tuto chvíli drží celý jeho tým.
a my tím pádem uvidíme první kolo, ve kterém se tedy opravdu tak nějak ukáže, jakým směrem by se tento zápas měl vyvíjet, protože čtvrté kolo bude pro oba týmy velice důležité. Navi potřebují vyhrát toto kolo, aby zase nestratili ekonomickou situaci, kterou i tak mají teďka v tuto chvíli samozřejmě velice na hraně. No a Cloud9 samozřejmě čím větší náskok, tím lépe. Takže uvidíme, jak to tedy teďka tato dvojice týmu zvládne a která si tedy nakonec odnese tady tenhle velice důležitý čtvrtý bod. A za chvilku se tedy na to podíváme. Bomba tedy leží stále těsně před konektorem na Ačko. Jak můžete vidět, tak Freakzoid je tady docela dost agresivní. Nakonec tedy zatahuje i kvůli tady tomuto smoku. Ne, Freakzoid stále čeká. Jeden z mála hráčů, který ještě má v podstatě základní zbraň z těch prvních kol, to znamená MP7. A my teďka tady uvidíme, jakým způsobem využije tady tenhle rychlopalný samopal. Navi vyčkávají, vidíme, jak jsou rozmístěni po mapě a ještě si tam stále přihazují bombu. Edward teď odevzdal Gardenovi společně s Flamem, se tam asi budou snažit vtrhnout na Ačkový plant a připravují si tak co nejlépe tuhle situaci. Zatím Cloud9 samozřejmě pevně ve svých defenzivních pozicích, nechci udělat nějakou větší chybu. Teď už se nám tam odehrává první přestřelka a podívejte se, rychle 4 fragy v podání Cloud9, Skadoodle, 3 fragy se svým AVPčkem zdecimoval a nedal Navi žádnou šanci. To, tak dlouho se to chystalo, až mávnutím kouzelného proutku najednou všichni z Navi zemřeli. Tady tohle kolo bylo strašně zvláštně jakoby hnáno až do posledních sekund, protože v podstatě Cloud9 poté, co uviděli alespoň jednoho z hráčů, tak bylo jasné, že tam budou i ostatní, protože v posledních 20 sekundách je jasný, že nebudete používat nikoho na fake. Tam prostě není jakoby žádný takový čas. To znamená, že se v podstatě všichni hráči netka potom otočili na ten Ačkový plant a měli to docela jednoduchý, protože pouze jeden hráč byl na Bčku, druhý zvykal Zetku, to znamená velice rychle se vrátil na Ačku a Skadoodle, když přivede takové 3 krásné killy, co předvedl, tak to je v podstatě úplně jednoduchá práce pro Cloud9. No a ti tedy získávají velice důležité čtvrté kolo a Navi samozřejmě tím pádem musí zvolit zase takovou tu neúplně pěknou strategii, to znamená, mají tam sice nějaký ten force, ale rozhodně by chtěli raději vlastnit nějaké ty AKčka, které by jim určitě v tomhle kole pomohly více než tady ty teky, které v tuto chvíli vlastní. No, mají 3 teky a budou si muset dávat velký pozor na Skadoodla, který právě ukázal v tom minulém kole, že to opravdu s tady touhle sniperkou umí. Opět to bude asi push na Ačko. Teď víceméně Navi nemají co ztratit, i když samozřejmě byl by to další bod, ale mohli by se teď pokusit něco urvat, ale podívejte se, jak strašně s jistotou hrají hráči týmu Cloud9. Freakzoid perfektně si pohlídal ten spray. Další frag v podání tohoto hráče. Již třetí Seed se teď aspoň snaží sehnat jeden kill, ale kde pak tohle kolo si krásně pohlídali Cloud9 a je vidět, že opravdu ta domácí půda jim hraje do karet a i když prej fasovali od organizátorů ty rozehřívací polštářky, nebo jak jsem tomu pytličky, asi pytličky přesně tak, tak je vidět, že i potřebujou zahřát ruce. Tak přece jenom v tuhle chvíli ještě hrajou úplně před prázdnou v podstatě hlou, no, jako jasný. Pozdější fázi, tam už ale a to i při tomhle vedení, a tady to byl Freakzoid, opravdu krásná práce. 3 kily, přesně tak. No, teď konečně teda Guardian, uvidíme Gardena, takže teďka v tomhle šestém kole zlomí. Držíme palce, Laco, bojuj, Navi. Samozřejmě v tomhle zápase si můžeme dovolit být neobjektivní, ale všechna čest zatím Cloud9 to rozehráli super. Doufejme, že dojde k nějakému zlomu. Když bude nejhůř, tak určitě doporučujeme timeout Alka Astralis. Přesně tak, přesně jak říkáš. Tady tenhle time mělo přijít za malou chvíli, pokud se nepovede tady tenhle push, což bude docela složité kvůli tomu voltovi, který padá. Tady Guardian docela chvilku vyčkával, jestli tam neobjeví jeden zrážku, tady chybuje. Tady Guardian bohužel chybuje a zase. V rychlosti, v podstatě většina hráčů ze strany Navi je mrtvá. Seed ještě zkouší něco vyprodukovat, ale proti třem hráčům, v podstatě když i přesně Cloud9 samozřejmě ví, kde se nachází poslední hráč, to bude velice těžké. Uvidíme, jestli Seed nějakým způsobem ještě vyzkouší i tady samozřejmě Gardnerový bot, anebo nějakým způsobem bude chtít i savenout. Rozhodně nejsou teďka v situaci, ve které by chtěli ztrácet zbraně, ale co nechcou ztrácet a co rozhodně je pro ně ještě důležitější, jsou ty kola. A těch už v tuto chvíli ztratili 5 po sobě a to rozhodně v tuto chvíli nesvědčí o ničem dobrém a chtělo by to, aby opravdu, pokud nepřijde pauza, tak začali něco měnit. Skadoodle, další killy. Kolik si Skadoodle zase 2 killy.
on v podstatě v každém kole teďka, co má vypo, tak si vždycky tím vypem někoho zastřelil a to je strašně důležité. Po 6 kolech má 8 kilů, což je neskutečný. Hnedka dvojice hráčů má více kilů, než bylo Cole, Stewie a také Skadul. Oba tyto dva hráči jsou teďka na tom strašně dobře a jak můžete vidět, tak úplně, nevím, jestli teď to byl pohled, který jakoby sám nevěřil tomu, že to jde tak dobře, ale evidentně Cloud9 přijeli připraveni na tento turnaj a rozhodně nechtějí být těmi outsideri. Tady můžeme vidět Guardiana, který samozřejmě ještě v tuto chvíli nehraje úplně v pohodě, ale my budeme samozřejmě věřit tomu, že se za chvíli úplně všechno zlomí a bude to všechno v pořádku. Jak v tom dokumentu právě Guardian říkal, že on vůbec nerageuje a je tady ta taktická pauza, takže je to vidět. Možná i Guardian byl jeden ze strujců toho říct si, hele kluci, zastavme ten vlak, dokud teda na tom trainu to ještě není úplně rozjetý na max, je to 6-0, což je hodně nepříjemná situace, ale podobně jako právě Astralis prohrávali 5-1, pak zabrali, takže je potřeba se probrat z toho překvapení, který možná Cloud9 jim připravili a je potřeba, aby Guardian, když bude mít v ruce tu sniperku, tak aby střílel minimálně tak jako ten Skadoodle. Viděli jsme tam právě, že Guardian netrefil tam ten jeden pohyb soupeře, byl tam vyhnaný molotovem a to je potřeba právě seřídit mířidla, dostat se trošku do psychické pohody opět. A myslím si, že Cloud9 to nebude chtít pustit, když takhle svedou 6-0, říkám, mají dvojitou motivaci a hlavně proti Navi, jo. Když vedete právě, jak říkal, co si tak mohli říkat, tak to není možný, my hrajeme fakt 6-0 proti Navi, tak to kurňa, to musíme urvat. No. Takže uvidíme, co se týká votů na Twitteru oficiálních MLG, tak je to 57 pro Navi, 43 pro Cloud9, takže ani domácí půda a zatím teda nepomáhá, co se týká Cloud9 fanoušků, nicméně důležité pro ně samozřejmě to, co se odehrává na herním serveru a tam je to jasně dáno 6-0, takže uvidíme, jak to bude dál. Vy stále sledujete český stream MLG Columbus živě ze svitavského Hitpoint.cz studia u mikrofonu Ondřej Smukbáč a vedle mě další Ondřej Lelek Kvarda a doděláváme tady skupinu D, která se nám rozehrála právě úvodním duelem Cloud9 versus Natus Vincere. Potom nás čeká ještě zajímavý souboj, určitě G2 versus Virtus Pro. Nicméně teď tedy pojďme držet palce na vy, ať s tímhle výsledkem za teroristy ještě zkusí něco udělat. Uvidíme, jak jim ta pauza pomůže. Tady stojí v krásné pozici, jakoby velice agresivní pozici, ale tam si to mohli v podstatě dovolit, protože Skadoodle tam taky tak nějak v tu chvíli koukal. A možná se podívá nothing a i Shroud teďka taky předvedl krásnou práci, každý je Guardian, zabíjí Freakzoida. A máme tady zase situaci 2v3, neprospěch samozřejmě na Navi, ale Guardian a Edward jsou dostatečně kvalitními hráči a také oba už mají videjko přímo od Steamu, přímo od Valve, což je taky taková zajímavost, že to jsou první dva hráči, co se týče Navi a mají tady tohle videjko. Takže uvidíme, jestli tady tyhle dva hráči ještě něco málo předvedou. Tady pokud bude až příliš agresivní někdo z Cloud9, tak by to ještě nějakým způsobem mohli zvládnout. Guardian tady prohlává všechny pozice, na kterých by někdo mohl být. Ještě tady 50 sekund, což je strašně dlouhá doba. Teďka tam jeden z hráčů dostal boost, což by samozřejmě mohl pomoct. Guardian zabíjí nothing a teď by to tady mohl. V situaci 2v2 nějaký způsobem. Edward. Pojistí, pojďme. Edward teď by mohl. Dobře, jeden frak, druhý frak! A máme tady první vyhrané kolo pro Navi. Výborná myslím práce. Myslím si, že v tuto chvíli by se Navi mohli rozjet. Zase, viděli jsme taktickou pauzu, snad po každé taktické pauze přišla. Takový ten náznak. Ale ten úvod kola tomu vůbec nevypovídal, ne, protože tam byly tři rychlé fragy v podání Cloud9 a my už jsme se tady na sebe dívali, že zase to tohle asi je to, ale skvělé duo Guardian a Edward a já jsem právě Edwarda pečlivě sledoval a těch fragů příliš nedal. No a jsou to teď tedy ty dva, tři fragy, který vůbec dal, takže se probudil v pravý okamžik. Viděli jsme, že má dva bránící hráče po pravé straně, a i když začal tam jeden z hráčů Cloud9 střílet dřív, tak Edward si to pohlídal a v duo s Guardianem, tak jsou strůjci prvního bodu. A teď Flamey, výborně, první práce. Entry frag a Navi tedy budou chtít ještě rozfoukat ten ohýnek na trainu, takže pojďme se podívat, jak tady v tomhle osmém kole se jim bude dařit. Zatím tady máme situaci, ve které tedy samozřejmě Navi ukradli ten první kill. Budeme doufat, že to tak nějak bude stačit. Zatím tady vidíme znova Guardiana, druhý pokus s jeho vipem. Budeme doufat, že tentokrát dopadne trošičku lépe než ten první, ve kterém
v podstatě vystřelil jenom jednou a bohužel minul. Ale samozřejmě i takovému hráči, jako je Guardian, co to občas stane, není to přece jenom stroj a lidé dělají chyby. Ale jak můžete vidět, tak pouze teďka jeden z hráčů kryje Bčkový plant a pokud by se hráči Navi rozhodli pro ten Bčkový plant, což by mohli, protože teďka přišla netka dvojce granátů, co se týče Ačka, aby to tak nějak zafejkovali, tak by to tady mohli zvládnout. Uvidíme, jak to tady vyřeší tady tento pouze jediný hráč Cloud9. Je tím hráčem Stewie a ten to nezvládá. Flamey si tedy připisuje další kill a máme tady situaci, ve které rozhodně už to tak nějak budou moc Navi zvládnout, ale nesmí udělat žádnou velkou chybu, což se zatím naštěstí to není. Tady přijde krásný granát. No jo. Hnedka dvojici hráčů, mezi tím umírá i Shroud a máme tady už velice dobrou situaci a tady ještě Seast přišel z druhé strany a dokončil tady tuhle práci. Navi si odnáší další kolo a vypadá to, že opravdu taktická pauza pomohla. Tady můžeme vidět Guardiana, který už vypadá trošičku tak nějak spokojnější, než tomu bylo, než tomu bylo před tou taktickou pauzou. A my tedy uvidíme, jakým způsobem to zvládnou. Tady se dole rozehrával Nio a Virtus Pro, takže je vidět, že tady tíhle polští bohatíři už se připravují pilně na svůj zápas, který bude poslední. Nicméně teď to byl hlavně Flamey se Seastem, kteří to pro svůj tým dotáhli. Tři fragy za sebou v podání Flameyho hodně pomohly a poté už se ten plant skvěle podařilo pročistit Seastovi, takže dva rychlé body na straně Navi a jenom doufejme, že se to bude dále takhle odvíjet. Uvidíme, zda to opět bude nějaký ten push na Bčko a co to udělá tedy s psychikou Američanů z Cloud9. Skadoodle určitě bude chtít s tím svým AVPčkem nikoho odchytit a stejně tak budeme pečlivě sledovat samozřejmě Guardiana, který zatím čeká na první frag, co se týká samozřejmě jeho AVP. Tady má Shroud dobrou pozici, ze které jsme právě viděli v tom sedmém kole otvírat ty killy, ale bohužel nakonec to byl Edward s Guardianem, kteří to dotáhli do vítězného konce. Tentokrát se nám tady zmínila trošičku taktika Cloud9, protože tentokrát dvojice hráčů raději už brání ten Bčkový plant. Tady to můžete krásně vidět. Skadoodle s Vipem, tady zůstává na Bčku, kryje rampu a tady... Hey, jak ho podlejzají skvěle, že? Díky, tady krásně pod smokem. Jeden hráč tady byl vidět, ale ten druhý není vidět. Ale myslím, že Shroud je v velice dobré pozici. Ale skvěle zahráno. Byl tam kol, si to zvládá. Každopádně Freakzoid hnedka vrací tento kill. Tím pádem Cloud9 teďka zase mají výhodu jednoho hráče, ale Guardian by mohl teďka něco málo piknout Vipem. Tady by se mu jeden z hráčů teoreticky mohl objevit. Stále s tím na jednom zmysle. Zeus zabíjí jednoho z hráčů, který byl Freakzoid a máme tady situaci zase 3v2. Teďka uvidíme, jak to zahraje. Tak nakonec Guardian je posledním živým hráčem ze strany Navi. A my no, teďka to uvidíme, jednoduché. Jestli ještě něco vymyslí. Bere bombu a bude běžet nejspíš směrem na B, ale má posledních 8 sekund, takže to už asi moc nestihne. Takže Guardian přežije sice tady tohle kolo, nikdo z hráčů se k němu asi včas nedostane, ale je to velká škoda, protože po dvou kolech, který tedy Navi už konečně dokázali vyhrát, nakonec tady prohrávají toto deváté kolo a Cloud9 si tedy připisují sedmý bod na svoje konto a zatím se jim tady tato první polovina za CT stranu rozjíždí velice dobře. Nejlepším střelcem za Cloud9 Shroud, který zatím úřaduje celému hernímu serveru. Skadoodle 8 killů, jeho AVPčko tam bylo hodně cítit právě v těch úvodních kolech, teď trošku také není moc vidět, ale co je důležité je, že se podařilo Cloud9 získat ten sedmý bod a nepustit Navi k nějakému velkému rozjezdu po té taktické pauze. 7-2 tedy na herním serveru, podruhé za sebou tady vidíme mapu Train, no a Guardian hledá ve svém hledáčku nějakého z bránících hráčů, ale ten je tam pěkně napozicovaný, že samozřejmě má kryté záda, už si tady tam pro něj půjde a výborně zvládnutá tato situace a na Ačku se nám tam teď rozjíždí. Krásně, opravdu pěkná přestřelka, no a vypadá to, že Navi teď otvírají tady tohle kolo, jak jen si mohli přát. Poslední z bránících hráčů je Stewie a Skadoodle, který teď budou se snažit asi už jenom pohlídat si konec toho kola, připsat možná nějaký frak teď Guardianovi, tam možná přijde Skadoodle přímo do rány a... Tady ještě Stewie, a bohužel, škoda, že přijde Stewie o to... Stewie dvojice killů, ještě i Edward zemřel. Krpná síst dokoncuje tedy toto kolo a Nautus, Vincer si tedy připisují do svých statistik třetí bod, ale to je zatím málo. Chtělo by to více jak jedno, dvě kola po sobě, chtělo by to tak nějak klidně
v posledních kolech, tak nějak srovnat tady tuto situaci, klidně tedy nechat vyhrát Cloud Knight 8-7, ale rozhodně jim nechávat více jak 10 bodů, pokud by to bylo 10-5, tak už je to hodně kritické i pro Navi, i pro tak silný tým, a Cloud Knight zatím hrají tedy velice stabilně a myslím si, že pokud budou hrát tak, jak hrát doteď, tak si těch 10 bodů u nich dokážu představit, ale samozřejmě doufám, že Gam Guardian ještě něco ukáže ze svého umu a předvede, že tady rozhodně není jenom tak. Cloud Knight v tuto chvíli nemají pořádný nákup, takže by toto kolo mohlo jít trošičku jednodušeji. Sis tady otvírá hnedka jeden kill na Freakzoidovi a vypadá to, že bomba se dostane pomalinku na Bčko. Krásný plný další kill, Skadoodle potom zabíjí jednoho z hráčů, Stewie také. Ale teďka už tady pozice, ve kterém Stewie nejspíš už bude zkoušet tak nějak savenout tady toto AKčko. A Guardian ho půjde ještě nějakým způsobem zkoušet najít, protože nechce, aby Stewie získal toto AKčko. Zatím Stewie kuká úplně na špatnou stranu, takže uvidíme, jestli to Guardian zvládne. Stewie stále kouká do ladder roomu. Nakonec se teďka otočil a neví. On teďka neví, z jaké strany by mohlo přijít. Jednoduchá práce pro Guardiana. Tím pádem Guardian se také připisuje v tomto kole alespoň jeden kill. Jak můžeš vidět, teďka všichni hráči si připsali po jednom killu, což je přesně to, co by tak nějak podle tak nějak téhle hry, jak je navržena, tak by to mělo být vždycky takhle v každém kole, ale samozřejmě takhle se to většinou neděje. A vidíme to opravdu jenom hodně zřídka. Je důležité, aby každý přispíval, nemusí to být nutně v jednom konkrétním kole, ale postupem toho zápasu, aby každý chvilku tahal pilku, že ano? Tak. Máme tady tedy tím pádem 12. kolo, ve kterém zase Cloud9 nemají pořádný nákup, to znamená i tady tohle 12. kolo by mělo být pro Navi o něco málo lehčí, ale už jsme dneska viděli několikrát, že i pistolky jsou velice silnou zbraní v některých rukou a tady Sis nehodil úplně krána, který by se asi představoval. Naštěstí se ním netrefil, takže aspoň, že takhle tohle tam trošku přítok kazil. Já si Sis tady se zpraví hnedka teďka reputaci. Jeden z hráčů má na hlavou a teďka Stewie si může dojít klidně i pro to AKčko, protože v tuhle chvíli tam vůbec nikdo není. Teďka hnedka dvojice hráčů se stavuje zpátky na Bčkový plant, protože samozřejmě nechce ho nechat úplně volný. Ale jeden z hráčů, nevím, který Flamey to byl, ten se dostává krásně přes plošinu až za jejich záda. A tady tohle už bude zase pro Cloud9 velice těžká situace. Budeme doufat, že už nikdo z hráčů Navi nezemře, protože pokud by to tak bylo, tak by samozřejmě zase narušili pozice. Tady Guardian trefil jednoho z hráčů, byl to Freakzoid a Zeus dokončuje tady tuto práci. Takže nakonec zemřel pouze Sis a to je tak nějak ještě v rámci možností se to dá přežít samozřejmě. Ale co se samozřejmě znalo, to, že Navi získávají pátý bod. No a už pomalu tedy zase rozjíždí tady tento 6-0-7-5, to je dobrý. To je slušný jakoby začátek tohohle zápasu, ale myslím si, že první půlka to bude asi fakt, představuju si to těch 8-7, abych řekl pravdu. Tady to zatím fakt vypadá na další velice vyrovnaný zápas, nebo takhle vyrovnaný zápas. Viděli jsme to tady jednou, 8-7 skončila první povede, nakonec se to hodně nahlo na tu jednu stranu. Pádem uvidíme, jestli tomu takhle bude i v tomhle zápasu. Guardian se tady zkouší, on dokonce i toho Freakzoida trefil. On dokonce toho Freakzoida trefil přes tu zeď, jak se s jednou ptal. Perfektní, no, ty prostřely, jo. Tak přesně to je ten prostřel. Sice nezabiješ toho člověka, protože prostě zeď je tvrdá, dejme tomu, ale rozhodně těch 46 životů, co mu ubereš, tak může. Tak, no, a je to výhoda, kterou právě nemusíš mít, ale když ji máš, tak určitě může pomoct. Takže i takovýhle samozřejmě důležitý prostřely je potřeba si hlídat a tady si jeden z hráčů na vyrači pohlídal plošinu, protože na té občas taky velice agresivně píkují některý z hráčů. U Cloud9 jsme to zatím v tuto chvíli neviděli, ještě ani jednou. Jednou byl na plošině Skadoodle, což je i v tuto chvíli, jak můžete vidět, to je úplně konec plošiny. A tady je to velice těžká pozice pro Navi, protože to je strašně malý prostor pro to, aby tam viděli toho člověka. Každopádně tenhle flash byl krásný, ale jak můžete vidět, Skadoodle může skočit krásně dolů. Mě docela překvapuje, že neskoušel aspoň jednou vystřelit ze svého VIPa, protože tam mají velký procento, že někoho trefí. Stewie mezi tím připsal jeden kill, Zeus mu to vrací. Máme tady zase 4-4 a zase Edward se dostal přímo za jí záda. Guardian, konečně, pěkná práce. A tady by mohl Edward hodně pomoct téhle situaci a hlavně tomuto kulu. Teď double AWP, Shroud a Skadoodle proti 40 hráčů na Vi. Uvidíme, jestli s těma VIPama vůbec budou něco vymýšlet. Přece jenom poslední dvě kola byly drahý zboží. A tady tyhle VIPa by určitě chtěli savenout, ale tady mi to Edward zabrání. Oni takhle jeden hráč přijdou umře do rány. Tady přijde flash a Shroud netrefuje. King Edward.
Tak tady tohle krásně vymysleli Navi, ne že jenom položili bombu, ale také si pohlídali tady tyhle dva hráče, kteří samozřejmě chtěli savenout VIPa, protože jak se můžete podívat, tak na tom zase nejsou vůbec dobře a myslím si, že v tomhle 14. kole, to znamená v předposledním kole před koncem první poloviny, nebudou úplně moc nakupovat, si jsou tam nějaké vesty, jsou tam nějaké pistolky, ale chtěli by až v tom posledním kole ještě něco málo předvést, takže by bylo super, kdyby teďka Navi srovnali na 7-7, no a potom o to poslední 15, v tom posledním 15. kole se prostě tak nějak poprali, jak jim to tak nějak vyjde. Guardian bohužel minul, je tohle velice těžký úhel, je tam opravdu málo prostoru, Shroud zabíjí Sizda a Zeus zabíjí Freakzoida. A Navi teďka má samozřejmě tady tohle kolo rozjeté trošičku lépe. Pěkně. Edwardovi to teď střílí opravdu Edward skvěle. Se Zeusem. Edward se Zeus zase tady rozdělili v podstatě většinu killů. No sladká tečka tady v podání Guardian na závěr. A máme tady tady srovnano, přesně jak říkal. A uvidíme tedy tohle 8. nebo spíše 15. kolo a komu tedy nakonec padne tento 8. bod. Jak si můžete všimnout, tak Cloud9 už se netváří zase tak dobře, jako se tvářili předtím. Možná tady nakonec je i taktická pauza, přece jenom tady tenhle záběr už jsme jednou viděli a poté přišla taktická pauza. A nakonec ne. Přišlo mi to, že jejich coach, který hodně chodil za Cloud9, tak mi přišlo, že tam má až nějaký proslov, ale vypadá to, že to stihl mezi jednotlivými kole. No tak teď je přece jenom to kole důležité, takže může nechat zapomenout Double AWP v podání Natus, Vincere, Guardian samozřejmě a k tomu ještě přidán Seast, aby ho pokryl. Na druhé straně vidíme pak tradičně Skaludla a jinak tradiční výbavu counterteroristů a teď jsem hodně zvědav, kdo to kolo otevře. Teď tady Freakzoid pěkně si hodil flash, ale bohužel to nezvládl. Flamey s Edwardem hned se připisují na listinu střelců, no a tohle by Navi už mohli dotáhnout do vítězného konce 2v5 a to je hořká pilulka, kterou budou muset teď Cloud9 spolknout na tady téhle první půlce. Stewie se ještě snaží, ten tam je celkem Stewie pěkně vidět. Ano, určitě ano. A Skadoodle byl vidět taky, ale pak trošku zhasl něco jak Mou na Gambit. Už tady můžeme parafrázovat ty příběhy, které si opakujou. No a Shroud teď pěkně si počíhal a uvidíme, jestli z pravé strany si tam ještě připíše nějaký další kill. Kvapuje mě, že Navi ještě nepoložili bombu, přestože měli docela dost prostoru. No hele, ty tady jo. Dokonce Seas na 7%, který granát, wow, dobrý. No. Trefil tady sám sebe, to už jsme tady taky dneska jednou viděli. A my teďka tady uvidíme, jestli Stewie pohlídá tento Ačkový plant. Nakonec ne, Guardian a Zeus si tedy rozebrali poslední dva killy v první polovině. Otočeno. A otočeno, máme tady krásný comeback ze strany Navi. A abych řekl pravdu, tak předpokládám, že v téhle tedy, nebo spíše v téhle mini pauze mezi první a druhou polovinou se v Cloud9 budou muset dít tak nějak menší změny, protože tohle, co předvedli prvních 7 kill, bylo superový. Opravdu jakoby dominovali, ale potom z ničeho nic, zase přišla pauza. A Navi, nevím, co změnili, neviděl jsem tam zase takový rozdíl v té hře, ale najednou jim to začalo střílet, začalo jim vycházet přesně to, co potřebovali a máme tady v podstatě srovnaný, ale dokonce otočený zápas ve prospěch tady tohoto týmu. A my teďka tím pádem tady uvidíme druhou polovinu, ve které pokud Navi získá v podstatě i pistolkové kolo a potom stejně jako Cloud9 vyhrají, zbyla dvě kola, tak by si mohli už v podstatě potom velice, nechci říct jednoduše, ale zjednodušeně dokráčet pro toto vítězství v tomto zápase. Tam bylo vidět hráče Nothinga z Cloud9, který tam dokonce zýval, nevím teď, jestli to byl coach nebo masér, to se ho tam snažil trošku, jako, hele, prober se, ono, přeci jenom ten turnaj má nějaký sklus, ať chcete nebo ne, ne, že by byl nějaký extra velký problémy, to ne, to tady není žádný Gaming Paradise a nějaké další takové věci. Teď v Chorvatsku byla nějaká lanka, která prý byla hodně divoká, jestli to byl ten counterpit nebo něco, že tam to prý byla velká divočina. Nicméně ty zápasy jsou vyrovnaný, viděli jsme jedno prodloužení, několik 16-10, 16-12, takže ono se to táhne, takže hráči celý den vlastně čekali tady na ten zápas, nejhůř v ovuzovkách jsou na tom na to z G2, ale zase to spožení není tak velký, aby
Nothing musel zívat, to by mohli o tom vyprávět například hráči českého týmu Majestic Lions, kteří prý 8 hodin tam čekali v Maďarsku, ano. Na Lance, kde právě Suba triumfovala nedávno a ty jsi to vlastně komentoval. Vlastně, tak tam jim prý Maďaři trošku jakoby zatopili, že byli maďarský tým v klidu vyspával a Češi museli být... A oni byli furt nachystaní, protože nevím, jak budou hrát. Tam, co se týče tady, ať se vrátím teda k této Lance, tak tam bylo spousta problémů, co se týče organizace. Takže opravdu tam byly velký díle a v podstatě do poslední chvíle vždycky hráči ani nevěděli, kdy budou hrát. Každopádně my v tuhle chvíli tady slyšíme nějaké rozbité sklo a to nám tak nějak napovídá, že tady máme první kolo v druhé polovině, ve které se tedy nám otáčí strany a Navi se tentokrát tedy pokusí ubránit oba dva plenty a pokud se jim to podaří, tak by samozřejmě mohli si tak nějak pomoct také k zisku tady tohoto zápasu, ale to rozhodně nebudu předbíhat. Máme tady situaci téměř vyrovnanou a pokud Cloudnet vyhrají tady tohle kolo, tak už bude situace úplně vyrovnaná. V tuto chvíli se nám bomba nachází v aleji a vypadá to, že tam má i poběží. A teďka tady Zeus a Guardian bude mít spousta práce. Zeus každopádně otevírá tady tohle kolo. A teďka uvidíme dvojici dalších hráčů. Další pěkně. Krásný Zeusův zásah. Mezitím Seas také zabíjí Stewieho. A teďka už to tady bude pro Nothinga a také Skadoodla velice těžká situace. Skadoodla ještě zabíjí Seasda. A teďka tady Zeus ještě předtím, než vůbec Skadul položil bombu, což je tedy v prvním kole opravdu důležité, zabíjí tohoto hráče, protože samozřejmě pokud položíš v prvním kole, to znamená v druhém kole automaticky, když prohrál, tak si dáš eko, no a ve třetím kole už máš krásné AKčka, což znamená o kolo méně, a to znamená dáš samozřejmě o spoustu jakoby možností méně svýmu soupeři, takže tady tohle, co teďka Zeus zvádl, to znamená zabít úplně těsně před tím plantem toho hráče, je strašně důležitý v tuhle chvíli. Chladnokrevná poprava Skadoodla, tak znamená, že Cloud9 by se měli z té své trošku ospalosti opravdu hodně rychle probrat, než bude konec a oni budou poté smutně vzpomínat, jak vedli 6-0. 6-0 vedli 6-0 a najednou je to 7-9, takže opravdu taktická pauza opět učebnicová a probrání týmu Navi, kteří teď hrají ve velké pohodě, vyhráli to důležité pistolové kolo, takže teď by měli si víceméně v klidu poradit s útočícími hráči. Cloud9, Nothing už je minus, Skadoodle padá a ty fragy se tam opravdu, Guardian se taky připsal na listinu střelců, takže jednoduché kolo, tak jak jsme předpokládali, 10-7, za chvíli by to mohlo být 11-7, no a pak bude nejdůležitější právě to 11-7, takže 19. kolo. Čtvrté kolo v druhé polovině. Tak, to je ale ano, jednodušší. Říkáš to naprosto správně, bude to 9. Já si totiž ještě pamatuju na doby právě nejhorší, to bylo v 1-6, když se měnily strany a člověk si na papírek musel napsat, kolik byla polovina. Tady to pěkně vidíme někdy a jasně. Počítá se, kolikátý je to kolo. Jo, jasně. Tady to je trošičku, samozřejmě jsme se posunuli ve CSGO opravdu i vychytáno i ten spektátor mod a tak dále. Ano. Pomáhá to i nám ospalejším komentátorům. Každopádně my tady máme tedy 18. kolo, které by zase pro Navi mělo být o něco jednodušší, protože na straně Cloud9 nevidíme žádný pořádný nákup, vidíme tam pouze jeden tech, potom nějaké ty P250 a dokonce Nothing má pouze Glocka, což v téhle fázi hry rozhodně není zbraň, kterou byste chtěli držet, protože pokud netrefíte hlavu a i tu hlavu, když trefíte, tak to nic neznamená. Každopádně Flamey tady si připsal aspoň jeden kill, škoda, že tam tu tam spray, jich mohlo padnout mnohem víc. Spray úplně nevyřešil, každopádně si tady tohle pohlídá. Zabíjí tady, předpokládám, že Stewieho a to se také stalo a Freakzoid, nebo spíše Guardian, zabíjí také Freakzoida a tady tohle už bylo opravdu jednoduché. Tím pádem tady i tohle, 18. kolo jde ve prospěch Nautus Vincer a máme tady stav 11-7, což už 4 body je rozhodně hezký náskok, ale pokud předvede Klauna něco, co předvedlo také Navi, to znamená takový celkem velký comeback po tedy pauze, uvidíme tedy nějakou pauzu ze strany Cloudu. Kdo ví, ale rozhodně bych po prohraném 19. kole, což teďka předpovídám, jestli se to takhle stane, tak bych tam tu pauzu určitě viděl. Každopádně Guardian ve svém živlu, tuto chvíli vlastní AWPčko, stejně jako Skadoodle. No a my uvidíme, kdo z těchto dvou vypařů bude tím správným a tím lepším. Cloud9 by měli určitě zabrat a krásně, open fragem se tam na listinu střelců zapsal Stewie, takže co víc si mohli Američané přát a teď je potřeba to jenom dotahovat stále do uší a uší smyčky a pokusit se Navi v obraně nějakým způsobem přehrát. Zeus ovšem ale vrací krásným průstřelem na nejlépe střílejícího Cloud9 hráče Shrouda vyrovnat. Teď je tam ovšem Freakzoid, který ještě se snaží opět pro
Cloud9 tady tohle důležité kolo vybojovat s Stewie s dalším fragem. No a tady tohle už se pro Cloud9 rýsuje velice dobře, ale samozřejmě tady stále ještě Seast a Guardian, takže tito dva hráči si budou chtít pohlídat. Ačkový plant, ale Freakzoid už teď posílá pouze Guardiana do tady toho klače. Guardian k tomu všemu ještě má pouze 7 hitpointů, ale nic není nemožné a to neříká jenom reklama na Toyotu z let dávno minulých. Stewie ale s dvěma fragy, stejně tak jako jeho kolegové, si budou chtít najít Guardiana a to se nakonec podařilo Skadoodlovi, takže je to tak. Nakonec tedy ještě vykřesali Cloud9 naději tady v tomhle full buy. Tady to bylo velice důležité kolo, no. Přesně tak, jak říkáš, protože pokud by v tuto chvíli nezískali to kolo, tak jsou zase ve velice špatné ekonomické situaci a myslím si, že by rozhodně musela přijít nějaká změna. Ta jejich tuto chvíli samozřejmě Navi taky nemá už úplně na plný nákup, to znamená, koupili si tak nějak všechno, co mohli, rozházeli si to navzájem, mají sice ty M4, mají všechno, co tak nějak můžou chtít, ale pokud prohrají i tohle kolo, tak už by to neznamenalo nic dobrého. Samozřejmě můžete vidět třeba Guardiana, který sice vypomá, ale už nemá helmu, což proti teroristům zase tolik nevadí, a Seast by tady mohl předvést něco ze svého umění s Megem, takže uvidíme, jak to tady vyjde. Zase agresivní pozice, ale tady s Megem samozřejmě žádnou jinou hrát nemůžete. A tady uvidíme, krásný první kill. Škoda, tady mě to trošičku právě připomnělo předchozí zápas, kdy Fnatic, spíše tedy Olfmeister, tady předvedl něco podobného a ten tam zabil headama dvojici hráčů. Je zase dobývání Bčkového plantu a vypadá to, že to nakonec nějakým způsobem pěkně Guardian Cloudu vyjde, ale Edward společně tedy s Guardianem se pokusí Shrouda za 14% zabít, tady uvidíme, jestli se Shroud polídá tady tohle. Pěkně. Začal si se střílet první, ale netrefil to zatímco Edward mu to hnedka začal vracet a protože měl Shroud pouze 14 životu, tak to už pro Edwarda nebyl takový velký problém. A tím pádem, přestože Cloud9 vykřesali takovou malou naději, tak Navi se hnedka říkají ne, tady budeme páni už my. A hnedka tak nějak zase posílají Cloud9 do dalšího eka. Což samozřejmě Cloud9 vůbec nepotěší, protože o to lehčí bude tady tohle 21. kolo získat pro právě Navi. Ty mají teď k dispozici dvě AVPčka a když se podíváme na statistiky, tak opravdu tam celé Navi mají kolem 13-14, Edward má 16, opravdu střílejí všichni. Na druhé straně i tým právě Cloud9, ty tam samozřejmě mají kolem 9-12, nejlépe je na tom Shroud, ale není tomu tak, jak třeba u minulých zápasů, kde to tahal jeden hráč, ten měl třeba 25 nebo i 30. Je vidět, že oba dva tyto celky opravdu hrají vyrovnaně, takže dejme tomu, že jim ta týmová chemie nebo to v tohle funguje, proto je to tak vyrovnané. A já jsem tedy zvědav, jak se teď podaří v tomhle kole Cloud9ům, protože ta jejich šance je téměř mizivá. Zvláště díky tomu, že tam mají k dispozici právě Navi ty dvě AVPčka a prohrát takhle proti tomuhle báji by to bylo víceméně fakt opravdu hrůza. A teď to byly tři rychlé fragy, takže za chvíli můžeme asi pohřbít i Nothinga s Freakzoidem, kteří možná se ještě pokusí o něco, ale kde pak? Oni sami věděli, že důležité bude pro ně až to další kolo, kde opět si nebudou, no ještě jsou tam, ta ekonomika je špatná, ale něco nakoupí, nebo myslíš, že ne? Myslím si, že ještě jedno kolo možná pustí, je tam AKčko? Ale je to tady tohle hodně o přemýšlení, protože když se vezmeš tak třeba Freakzone... Koupil Shroud, tak koupil i Nothing nakonec a je to takový to... nemá co koupit, Freakzone to bylo jakoby ekonomicky úplně nejhůř, ale prostě 14. kolo, nebo spíš 14. bude pro Navi už by bylo hodně. To už, pár, že jo, ono nějak jako nechce se ti, ale musíš, no. Budou doufat, že tady tyhle tedy dva teky Stewiemu a Freakzoidovi budou nějakým způsobem stačit. Každopádně, ať se vrátím tedy k tomu, že tady v téhle hře pikují úplně všichni. Pokud byste se mě teďka v tuhle chvíli zeptal, koho bych typoval jako MVP hráče, to znamená nejúžitečnějšího hráče v tomto zápasu, tak já tě ještě nemůžu říct vůbec koho. Já právě prostě taky bych nevěděl. Vůbec, no. Vůbec jakoby všichni se tak nějak předvedli, ale nikdo ještě neměl fakt takový ten obrovský klač, aby který si zaznamenal a řekl si fakt, jo, tohle bylo ono. Takže uvidíme, jestli se ještě něco takového stane. Máme před sebou klidně ještě dalších 8 kol, ale Seast tady otevírá. Shroud samozřejmě také, Guardian zabíjí Shrouda. Flamey tady byl, teda Stewie byl tady upálen, protože Guardian ho zasáhl vipem a potom Molotov už stačí. No, je situace 2v2, Freakzoid. Nothing teď může mít velkou šanci a pěkně si to pohlídal, krásná práce a tohle je právě Nothing, jak ho známe, legendární americký hráč z 1.6. Teď zahrál to, co právě jsme se bavili, že je potřeba, aby nějaký hráč to urval. Zatím byl nejlépe střílející Shroud, ale Nothing si teď pohlídal z levé strany
tady tohle kolo a je to tady 13-9, takže ten 14. bodík ještě do klína Navi nespadl a i ten takový polobáj nebo nucený, báj stačil. No. Takže už předtím právě, než jsem o tom mluvil, tak jsem chtěl říct několikrát, už jsme viděli právě po takovýchhle bájích získané kolo a to se podařilo. Tady byl velice špatně hozený jeden ze smouků, taky se po něm hnedka jeden z hráčů Klauna díval. Se tady taky asi hodím někam. No ale to jako víš co o smouku, ty tam prostě kam budeš chybět. Kam tam budeš chybět prostě, to ne, že ne? A co tady vidíme, tak je taky velice neobvyklá zbraň na profesionální úrovni. Vidíme tam Guardiana, který v tuto chvíli drží AUG. Auge. To je taková Call of Duty spíš zbraň. Což je zbraň se skoupem a aby řekl pravdu, tak je to zbraň, která není úplně preferovaná kvůli kadenci, ale samozřejmě Guardian, který opravdu rád skoupuje a má rád vipo, tak pro něj ta kadence asi není tak důležitá. A když s Augem najdeš hlavu, tak v podstatě soupeře taky zabiješ velice rychle. Takže uvidíme, jestli tedy Guardian s touhle zbraní něco předvede. Každopádně na tím, kdo se předvádí, Edward, který tady otevřel hnedka dvoumi killy a pro Cloud9 samozřejmě stížil tady tuto situaci. A ten to tady zkouší skrze alej. Ale tam čeká jak Zeus, tak z druhé strany by případně mohl přispěchat Guardian. No ale na fake. Tady zabíjí a uvidíme tedy, jestli si připíše ještě něco dalšího. Tam můžete vidět Guardiana. A uvidíme tady, jestli Skadulu to tady vymyslí. No a Guardian to pěkně trefil. Ale Shroud s Skadulem ještě tu situaci se snaží zvrátit. Je to 2v2. Teď už ale mizí, nakonec je to 1v1. A Edward nakonec. Je to Edward. Nakonec si tady odnáší Navi, ten 14. bod. A už tedy jsme těsně. A před tím 15. který by byl samozřejmě velice důležitý. Ale bylo to jen tak, no. Ano, ano. Skadoodle málem to dokázal získat pro Cloud9, no a no, teď... ale Cloud9 teďka mají strašně těžkou situaci, protože když si všimneš, tak oni v podstatě musí koupit, přestože nemají za co kupovat. To je prostě 15. To je prostě aj v Usilvru nebo kdekoliv, prostě když někdo má ten tým 14 bodů, ten protější tým, tak to je prostě jasný, že budeš kupovat. To prostě nejde nekoupit. Takže přestože zase prostě čtverice hráčů má teky, tak jim to může stačit. Už jsme to tady viděli jednou, že ne s úplně pořádným nákupem to bylo, to tak nějak vyšlo. Ale uvidíme, jestli to vyjde i tentokrát. Flamey tady na agresivní pozici. No, teď by se mu mohlo podařit více fragů. Jak nedávno. Více fragů. Co mě překvapilo, že si koupil právě MP7, což v tuto chvíli nebyla úplně asi nejmoudřejší zbraň, ale určitě to byla, protože tam ta kadence byla velká, stejně jako Guardian. Vidíte, že Guardian i právě no. Další hráč, který byl tedy, kterým byl Flamey, tak nějak šetří peníze, protože krom toho, že zabijete hráče, tak dostanete nějaký ten bonus. No a uvidíme tedy, jestli teďka Navi klačnou tohle kolo. Edward se o to pokouší, protože teďka samozřejmě vyrovnali situaci na 2-2. No ale nepříjemně si to zkomplikovali podle mě. Určitě hráči ano. Navi. Myslím si, že tam vykropí. No, tady Seas by mohl přijít krásně dozad. Uvidíme, jestli se to jeden z hráčů zkontroluje, kterým by měl být tedy Nothing a ten si to neskontroloval. A tady tohle už bude velice jednoduchá práce. To tohle jakoby na chvilku tak nějak se zkomplikoval, ale nakonec to tady tímhle obratem hezky zase zvádli. Nechci říct, že tam na ten ladder se měl koukat někdo z hráčů Cloud9, přece jenom proti dvou hráčům. To je pozice, do které než se dostaneš, tak to nějakou dobu trvá. A oni ty dva hráče neviděli dlouho, ale víš co, je tam prostě moc míst, kam se máš podívat, takže tohle prostě zahráli na velice dobře Navi. No a máme tady teda 15. bod a první match point, ve kterém by se tedy mohlo rozhodnout o tom, kdo vyhraje první zápas v Dčkové skupině. Bude to tedy na Navi nebo Cloud9 se ještě zvednou a budou tady mít nějaký comeback, protože samozřejmě Cloud9 nemůžou už vyhrát v základní době nebo v základním počtu kol, no ale to rozhodně neznamená, že by nemohli ještě nějakým způsobem zvrátit comeback a ještě si něco připsat, ale zase díky tomu nákupu v 14. kole nemají ani v tom 15. kole úplně moc těch peněz. Mají tam nějaké zase teky a jedno AKčko a tím pádem uvidíme hlavně Skadoodla. Tady máme nějaké problémy, zase nějaké, jak říkal, černé fleše. No, černé fleše, tak uvidíme, jestli pomůžou. Flamey zase tady podcenil, mně zase přijde, že podcenili situaci. Tady je to takové celkem zbytečné, co teďka předvádí Navi, ale mají náskou, dejme tomu 6 bodů, ale nevím, jestli ještě si tu chvilku tak nějak něco trénovat. Tady Edward najde jednoho z hráčů, zase tady jak bílý fleš, tak také černý fleš. Ying a Yang. Jak říkáš, a zase. No na Fink, teď by to chtělo otočili. Něco pěkného trefit, bohužel. Jste tady pohlídal. No a uvidíme se tady i Edward. Oh, Edward, 6%. Málem se tady nechal spálit. A tady z rampy si to tady Zeus asi spolídali. No, a máme tady dalšího výherce. A tím se tedy nastává Navi. Samozřejmě Navi byli papírově silnějším celkem a myslím si, že to i ve hře nakonec předvedli. Ale až ten začátek, na ten úvod. Ten začátek tedy byl určitě v režii Cloud9 a
dost mě to překvapilo a myslel jsem si, že to bude ještě těsnější nakonec. Podle mě to bylo až kontraproduktivní, že tak vedli, jak jsme se tady bavili, že se tam usmívali, že 6-0 nad Navy, tohle. Podívejte, taktická pauza a takový výprask nakonec, takže Skadoodl si tam s tím VIPem užil pár kol a pak opět se po něm slehla zem. Stejně tak jako po jeho hráčích, Shroud se tam snažil táhnout svůj tým, Nothing tam sem tam něco vymyslel, ale nakonec to Guardianova parta z Navi dokázala dotáhnout do vítězného obratu a nedali pak víceméně Cloud9 větší šanci. No a nás tak tedy bude čekat poslední duel základní skupin rozjíždějícího se MLG Columbus, kde se hraje o $1 000 000, dámy a pánové, takže my to tady se snažíme opravdu rozjet ve velkém stylu, i když je pozdní noční hodina, nevím, kolik vlastně máme, odbyla nám teď právě druhá hodina. Takže myslím si, že minimálně do těch třech tady budeme, ale jestli něco stojí za to, tak je to právě český komentář u tohoto skvělého turnaje. No a čeká nás Virtus Pro versus G2 eSports, takže máme se určitě na co těšit. Vy opět sledujte naši Facebook skupinu, kde budeme moci hlasovat a získat nějaký samolepky v soutěži. No a už si připravujte, koho chcete dát jako MVP, a my jsme se tady bavili o tom, že nevíš. Jakoby, asi dáme Guardiana, protože ho máme rádi, asi, ne? Asi tak. Jakoby Guardian předvedl a i dobrý kola, ale... Ale nebylo to takový, že by byl jako star player, že jo? Nebylo, ale já bych řekl, že prostě tam nebyl star player, ale prostě star team. Edward hodně prostě dobře střílel. Vyhrál ty. A na straně Cloud9 mě příjemně překvapil ten Stewie, jakoby byl vidět. Tam byl a Shroud střílel taky docela dobře, no? Shroud možná měl nejvíc těch chvíl. Myslím nakonec, si, že no. Ale bylo to takový strašně vyrovnaný, ale to tak má být, jo. Prostě tým má být jakoby v tomhle ohledu prostě si rozdělit tu práci, což se teďka stalo na obou stranách. Bylo to tam no tak, a tím pádem tady to bude těžký a necháme to na vás, takže hlasujte na našich facebookových stránkách a tam se tedy i my potom přečteme, koho jste tedy viděli. Přesně tak, takže já běžím k chatu a k Facebooku, abych mohl založit tady tuhle jednu z posledních anket. Ještě samozřejmě budeme taky hlasovat o tom, kdo si myslíte, že vyhraje v tom posledním duelu, ať už teda G2 eSports nebo Virtus Pro. Já bych to moc přál Virtus Pro, ale to bude taky forma... vyrovnaný zápas. Tak, vyrovnaný zápas. Já jsem hodně zvědavý na Screama. Osobně jsem hodně zvědavý na Screama, protože v G2 předvádí zatím hodně vyrovnané a hodně jakoby kvalitní výkony. No a tím pádem jsem zvědavý, jak to tedy předvede tady proti tomuto silnému polskému týmu. A ty se hlavně můžeš pochlubit i tím, že vlastně streamoval ten legendární duel, kdy dokázala domácí Esuba vzít G2 eSports mapu. A sledovalo to 18 000 diváků, takže krásná práce. No takže teď uvidíme G2 eSports trošku těžším soupeřem, ale jak jsem říkal, Virtus Pro mají podle mě teď obrovský tlak na sobě. Je to taky parta, která spolu hraje strašně dlouhou dobu a podobně, jak se bojím o Envy teď, tam už bych řekl, že je to skoro jistý, že bohužel kluci nevím. Teda. No, tak uvidíme. Třeba. Uvidíme. Tak Virtus Pro teď, moudří. Tak, přesně tak. Nebudeme předjímat, ale Virtus Pro by teď to potřebovali jako sůl, ale bude to těžká bitva. A když se podíváme na tuhle skupinu, tak tam opravdu bych nevěděl. Myslel jsem si teda, a i ten úvod Cloud9 vypadal, že jsou hodně silní. Teď bych teda asi Cloud9 řekl, že nebudou na to moc dobře, ale Virtus Pro, G2, Cloud9 a Navi, ta skupina poslední, je nabitá. Jako ostatně všechny ostatní, protože je tady 16 nejlepších týmů z celého světa, takže zůstaňte s námi, občerstvěte se, možná tam šoupněte nějaký ten monster jako my, ať zůstanete čerství, protože bude čekat poslední nás zápas. Takže držte nám palce a zůstaňte s námi.